Zle. Ježiš, já už natáčím. To bylo tak nenápadný. Domí. Co chceš? Co chceš? Náš rozhovor zase. Musíme udělat pokračování, ne? Všichni chtějí pokračování. Všechno publikum. No, co bych ti řekla? Ostrý jazyk, vidíte ji? Takže je milá, přítulná, chlupatá, je to kobylka, kdo by chtěl, až jako mi napíše, já to zařídím. Jsi blbá i fin. A má taky pěkně ostrý jazyk. No přesně, nebo tady začnou vyzrazovat tvoje tajný přání, s kým bys chtěla zažít sebe poprvé. Já jsem jí to lidi ale neřekla, fakt ne. Ne, nic o Vaškovi, viď? Cože? Nevím,